Zdravím vás, dámy a pánové, a vítám vás u dalšího dílu z hry Control. Jak jsem slíbil minule, dáme si pauzu trochu od hlavního příběhu a pokusíme se udělat ty dva předměty moci, které nám vyskočily. A jeden by měl být tady, v Hypnosis Lab. Tamhle jsou tyž nějaké dveře, to ani nevím, kam vede. Bo tady jsme se probíjeli nějaký díl zpátky, tu jsem pořád umíral tamhle na těch schodech. Tak jsme se snažili dostat k Maršálové. Rentgenový prohlížeč. What the fuck? Já chápu, že jsme v Hypnosis Labu, ale... Another object of power? They're just standing there, mesmerized by it. Jo, no. To musí být hodně epic shit. No nic, zemím to šlohnout, aby se mohli vrátit zpátky do téhleté nudné existence. Tu nic není? A. No, to je zase ten puzzle. Tu je nějaký symbol. Oh. Astrální výkyv. Hoši, jak se dostanu dovnitř? To vypadá pěkně. Ty vado, mi zaskočilo. Někde tady musí být něco, podle čeho to otevřem. Dobře. Jediný symbol, co tu vidím, je tady tenhle. Akorát teda nevím, jestli to jako... To asi nebude, ale ono ne. Jo, to není ono. Tak to vypadá, že jsem to dělal dobře. Jenže, a jo, už to chápu. Já jsem to sice dělal dobře, ale já jsem si nevšiml, že tu jsou ty okraje. Oh shit, my bad dog. Takže počkej. Zase šipkej. Jaj, já jsem si nevšiml těch okrajů, já jsem stupidní. Tak se ukáž. Boink. Schopnost zmocnění. Oh. Já mám dokonce nějakou mindfuck abilitu, jo, úplně. Nepotřebuji uzly si kotu. Au, F-cam. Kill him, kill him! Aha, oni musí mít nízké životy. Nezabíjej mi ho. Oni mi ho zabili. Někdo další. Ještě někdo? Tohle je sráda, budu prostě pobíhára. Udělám si ze všech otroky.
Mě zabili. To je celé? Seize ability. OK. Cool. Their brains were fried when I took over the object. No super, takže jsem všechny zabil. Jsem přismažil mozky. Rip. Sorry Yoshi, moje chyba. Uzli si kotu. Proč by ne? Ne, Jo, to jsou ti nabuchaní. Nemám rád ty borce s granatometem. Tím je docela natrhovalý prdel vždycky, jak s tím obojuju. Všem docela rychle cestování. A co to je zase oddělení komunikací znova? A poštovní místnost. Uděláme tohle a pak jdem na ten training court. A nevím co, tady teda, já jsem ani nevěděl, že to je nějaká seize ability, takže to pak můžeme otestovat přímo ve fightu, jestli to bude nějak efektivní. Není to úplně jako můj styl, kterým já většinou hraju hry, ale to, můžu to otestovat aspoň. Tady mě minule sejmuli. Oh, počkej, jak to, že nejdou? Jak to, že je nemůžu seasnout? Dobrý. Můžu. Jak to, že už nemůžu zase? On se healnul. To je, dobré, víš co? Healery asi radši nebudu dělat. Počkat, jsem na správném místě. Jdeš se mnou. Možná bych jim neměl všem dávat headshoty. Díky. Má to dobrý dosah, aspoň že nemusím stát přímo vedle nich, to by byla otrava. Počkej. Oddělení komunikací. Teď jsem v oddělení komunikací. A nebo to tu musím celé proběhnout. Já můžu ovládat i tyhle ty borce. To je jako fakt, jak to funguje. Aha, já musím zničit tyhle věci. Zlikviduj uzly sykotu. Aha. Tak to jsem ještě, to jsem ani snad nedělal, ještě takovouhle challenge. Dobrá, radši to jako doděláme rychle. Se minul? Je to možné?
Very nice. Onech tu je totiž několik těch uzlů. Tak, počkej. Tréninkový kurz, ten je na jaké mapě? Ten je na... Kudma to bylo ten teleport? Tady. Ten by měl být, myslím, na, jak se tomu nadává, udržba? Udržbě. Ale tam se asi nebude mít jak dostat moc. Tam asi... Půjdeme výtahem, protože Tuma se tam dostat nedá moc dobře. Loaduj, loaduj. To je na nic, že tam není teleport, musíte tam jít výtahem, protože vlastně máte dva loading screeny, že jo. Musíte sem a teď musíte ještě do výtahu. Ale ty dveře teoreticky už by tam mohly být otevřené, protože tam je vlastně ta cesta k tomu shooteru. K těm shooterům. Což vlastně je to místo, kam jsme šli minule, takže teoreticky i ty druhé dveře by mohly být otevřené. Mám pocit, že to tam bylo zavřené minule celé. No možná se to dalo otevřelo tím, že jsme získali ten side quest, mám pocit, že tehdy jsme ho ještě neměli. Ale to se nejsem jistý. To zjistíme. Ne, tak nic. To je tady, field train. Počkej, a není to? Není to třeba zamčené kvůli tady těmhle věcem? Jo, ok, dobré. Učím se každou chvíli nové věci, to jsem nevěděl. His life is in your hand, ok. Tak to asi umře. Hej, co si o sobě myslíte? Payday style, baby. Jo, vypadá to, že tady cvičilo hodně lidí. Oni tady snad bydleli, ty kokos. Žádné pípání? Překažková. Ve správný čas? Jo. Course starting in 5, 4, 3, 2, 1. Samozřejmě, že se otevřely ty druhé dveře, jak taky jinak. Co mám dělat? A my střílíme, ok. No jo, no jo. Halo, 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 plus. Já nemám. Já mám čas, v pohodě. Ale já jsem si zničil tu druhou baterii, takže jsem v čoudu. No jo no, tak to je, když ta baterka jde rozbít, tak to je problém. Takže to oběhnem. Považte si mě zabít. No. To nám dá nějakou dobrou abilitu asi na movement, bych typl. Bludiště. Jo no, tak toto bych stíhnul jak cib úplně. Ach. Možná si vezmu jinou zbraň. Get ready, Ranger. Course starting in 5, 4, 3, 2, 1. Go. Halo, já mám špatnou zbraň. Já nemám ten kulomet vlastně. Tak teď ideálně nerozbít tu baterii a
a nemyslnout jak debil. Tak, skočíme dolů. Pohoda. A? A já musím... Jo, tohle nevypadá bezpečně. Já si asi ten penetrátor přehodím a vezmu si ten kulomet, protože... Ne, že by to byla špatná zbraň, ale teď jsem se docela dojebal. Jsem zapomněl, že ty zbraně musím přehazovat svým inventáři. Takže to byla moje chyba. Naval. Ah, rituální impuls. To by bylo. Otázka zní, regeneruje se ten štít? Vypadá to, že ne? We have won then. Proč je tady trezor v tréninkovém jako kurzu? Kdyby tu byla třeba čínka nebo něco, ale proč zrovna trezor? Oh. To je jedno. Otevřeš ho? Další Payday reference. Hm? Ještě ty body bagy tady, no. Ne body bagy. Použij štít. Jak? Asi nějak. To je nice. To je hodně dobrá věc. A já to nemusím držet, já to musím zmáčknout, to je dobrá. Okay. Dobré, takže to je cool schopnost, to se nám bude určitě hodit při nějakých boss fightech. Nevím, jestli nám to dává vyloženě imunitu proti damage, nebo tak. Ale vypadalo to totiž, že nám jako dávají damage, ale asi o dost menší bych tipnul. Ten štít není 100% totiž. Dobrá obrana, mise dokončena. Můžu? Nemůžu střílet. Co budu dělat s váma, ha? Kohout zasraný venku. Hypnotizuj ho! Seize this bitch. Nahoře další. Dobrá, potřebuji životy. Oh shit. Run, Forest! Venku kohout. Jste určitě slyšeli, za to se omlouvám. Docela nahlas ten hajzl. Já ho tak nemám rád, toho kohouta. Every fucking time. Otravný zmetek. Prostě nezavře držku. Nebo zobák. Doslova. No, já bych to tady dneska ukončil. Chtěl jsem udělat jenom tyhle dvě věci. A příště budeme pokračovat dál. V hlavním příběhu. Máme dvě nové abilitky, které nám pomůžou. Nedostali jsme furt ještě lítání, což jsem si myslel, že nedostaneme. To by bylo docela OP, kdybychom hned teď dostali lítání. Jo, vlastně, ta Atlasova komara je na tomhle patře. No jo, dobře, tak tam budeme pokračovat příště. Takže děkuji za sledování a u dalšího videa zase příště. Čus.